Památník Terezín je od 3. prosince znovu otevřen pro veřejnost a srdečně zve k návštěvě. Z hlediska možného šíření nákazy nemoci COVID-19 se jedná o velmi bezpečné prostředí, protože v areálu je mnoho venkovních prostor. Rozhodli jsme se, že otevřeme památní komplex, takže všechny objekty jsou vlastně přístupné podle standardního návštěvního provozu u nás. Samozřejmě návštěvníci musí dodržovat platná hygienická nařízení, to znamená při vstupu do všech objektů máme umístěny hygienické stojany, respektive dezinfekční stojany, takže jsou našim personálem vyzváni, aby tu dezinfekci použili. Vstup do areálu je pouze v rouškách a byli jsme nuceni omezit také kapacitu. To znamená, do všech objektů těch vnitřních, muzejního typu se může pohybovat najednou pouze 40 osob, aby tam vlastně byla dodržena ta kapacita jeden člověk na 50 na 15 metrů čtverečních. A prohlídky děláme pro skupiny o maximálně 15 účastnících. Do památníku teď nemohou přijet návštěvníci ze zahraničí a nekonají se ani zájezdy školních skupin. Pro instituci to znamená citelný pokles návštěvnosti. Denně sem zavítá jen několik desítek lidí. Památník se proto rozhodl naplno začít využívat moderní technologie a veřejnost zve k návštěvě všemi prostředky, třeba prostřednictvím nového YouTube kanálu. Nyní vlastně v době té uzavírky pro nás jedna firma skenovala vlastně do 3D modelu kompletně celý areál památníku Terezín, všechny jeho objekty a chystáme pro návštěvníky virtuální prohlídku, kterou teda budou používat jak pracovníci u nás ve vzdělávacím oddělení, protože vlastně během teďko uzavírky pracovali na tvorbě vzdělávacích online kurzů, to znamená, že budou nabízet tento model a budou ho využívat v práci vlastně se školami. A do toho chceme samozřejmě ten virtuální model památníku nabídnout i návštěvníkům v rámci naší propagace. Veškeré informace o památníku Terezín najdete na webu www.památnik-terezin.cz.